Tady je jednička, nejnižší samička. Něco lepšího by tu nebylo. Ukaž, 7 velmi vysoká. No vida, tady máme zónu, jestli se nepletu. Puma, ano, takže máme tady noční lov, máme 10 hodin, jsme na Parque Fernando a máme úkol, který říká ulov samce pumy s minimálně stříbrným hodnocením. Dobře, to vypadá, že bychom se o to mohli pokusit. Tak jo, já nemůžu zaměřit na 150 metrů, takže budeme muset mířit trošku vejš. Máme ledí na noční lov a to teda není moc přiblížení. Tohle budeme se dát na první dobrou. Jo, povedlo se. Tohle si myslím, že by klidně mohl být aj krásný zlaťáček. Já se ještě pro jistotu vyfotím, ale toho teda není moc vidět, no. Jo, hodnocení zlaté, čověče, no dobře, no. Na diamant to mělo daleko, ale trefa to nebyla vůbec špatná. Víte, že jsem změnil zbraň na 4 až 8, jsem si vzal Olson model 23.308. Tak uvidíme, jak se osvědčí na pumy. Tamhle je další. Zase 7, velmi vysoká, 300 metrů. Ale to teda nevím, jak bych jí mohl na 300 metrů tady s tím hledáčkem trefit. Hele, možná bychom mohli zkusit si to přehodit na klasický denní. Vidíte, jo? Mám Olson model 23.308. Jo? Zkouším, co to umí, ale teď zase nevidím, jestli ho uvidím. Ale jo, uvidím ho. A bude to teda takový míření do tmy naslepo. Pojďme to zkusit. Vzdálenost je fakt dobrá. A to vypadá, že se mi to podařilo docela hezky trefit. A já tady mám rovnou stan na druhé straně. Takže to bude docela i fofr si ho sebrat. Tak, kde pak tě máme? Jo, tady je. Super. Super, super, super. Takže zase zlaťáček by se mohl poštěstit, myslím si. Ukaž se mě. Člověče, ten padl jak přes kopírák. Jo, zlaťák. 36,92. Hele, nebylo to i minule. Ale tahle má takovou tmavě, jo, tmavě červenou srst. Takže jak jsme to trefili, hele, jako já si myslím, že na 300 metrů tohle to je hodně luxusní trefa. Dobře, že jsme si přehodili ten dalekohled. No a já musím říct, že ten noční lov mě moc nebere, takže si přetočíme čas, máme 13.27 a zkusili bychom pro změnu najít nějaké zóny potřeb pum přes den 6 až 9. 6 až 9, dobře, tak si ten čas možná ještě trošičku posuneme. Cestu mi zastoupilo stádo buvolů a já bych to normálně jako přešel, jo, ale mě zaujal tady ten kousek 8 mytická, jo. Podívejte se na ty rohy, ty jo. Tak já myslím, že bychom se mohli na chviličku tady zastavit. Trošku problém je, ale že já jsem si nevzal Kenninga, mám tady jenom Grelk. Což sice je na 5 až 9 třídy, ale problém týhletý zbraně spočívá v tom, že je pouze na jeden jediný náboj, jo. Takže to znamená, že my ho budeme prostě a jednoduše muset trefit z první. Takže si přijdeme na těch 150 metrů, nebudeme nic riskovat, ať máme jako ten správný nástřel zbraně. No a bude to jako všecko nebo nic? Nevadí, bude legrace, pojďme na to. Tak, já myslím, že do srdce, hele. Čověče, už se belhá, už se kulhá. Padni. Ty brďo, ten má výdrž. Wow, ale padne, no, tak sice to nebylo, ale i tak by to mohlo být, mohla by to být dobrá trofej. Je tady taková malá bezvýznamná šance na to, že by to klidně i mohla být diamant, že jo? No, dobře. Tak diamant to není, ale hele, těsně, to bylo tak o milimetry vedle srdce, o opravdu milimetry. No, tak diamant to není ani o milimetry, ale jako trofej je to podle mě dobrá. Šedej druh srsti, OK, jdeme dál. No ty kráso, podívejte se, zase sedmička. Samec. A ty mám vyloženě štěstí, takže jsme tady našli
že jsme tady nějaké pumy odpočívalo, což je docela vtipný, protože tady ten chlapec si tady jako úplně v klidu hoví v podstatě uprostřed cesty. Vítr je nám docela milostiv, ale pozor, a už je ve střehu, takže už není na co čekat. Jdem na věc, a teď se nám otočil, ale dobrý. Už to máme asi cvik a tahle ta flinta, člověče, na ty pumy není vlastně vůbec špatná. Jdeme si ji sebrat, ukáž, no jo, člověče, velice podobný kousek tomu, co už jsme viděli, že jo. A je to opět zlaťák 37,61, tak asi o 0,3 bodu slabší, světle hnědej úlovek a tentokrát skrz plíce a nějaký další vnitřnosti, dobrý zásah. Tak, poslední šance, tady máme poset, je 7.20 a tady je zóna potřeb 6 až 9. Tak, poslední šance, jestli tady něco bude. Chtěl bych vyšší než sedmičku tu pumu, jo, prostě. Mám radši polehoučku, potichoučku, aby jsme žádnou pumu nevyplašili. Tak, a kde ono to je? Jasně, tady. Ojda jejda, nic nevidím. Tak ono tu možná nic není, hele, zkusíme trošku zahýkat. Jestli třeba nepřijde nějaká, jo? Tak, je tu něco? Vypadá to, že ne. Tamhle, ty brďo, já jsem slezl z toho posedu. A tamhle je mytická osmička, ale je ve střehu. Je hodně ve střehu. Málem jsme ji vyplašili. Holčnoč, kde pak tě máme? Hele, zkusíme pro změnu možná ještě trošku lákat. Tak, ty si lehni a ty hýkej. Jenom tak hloupě za stromama. Já nemám nabito. To by bylo hodně velký fópa. Tyjo, ale tahle ta puška má dlouhý nabíjení. Tak, kde tě mám? Tady je 100 metrů. To není úplně ideální vzdálenost, ale... nemám z toho úplně dobrý pocit, vypadá to, že tuší, že jí o něco jde. A je hodně na pozoru teda. 98 metrů, hele, já už nebudu čekat, 75, až budeme mířit trošku vejš, tak bychom to mohli dát. Jo, dobrá trefa, hele, chviličku to potrvá, takže to nebylo do srdce. Ale zase jo, 8 mytická, je tady taková trošičku malá šance, že by z toho mohl být i diamant, pojďme se přesvědčit. No a než si proto doběhnu, tak já musím říct, že Parque Fernando se mi docela líbí, takže budu rád, když mi napíšete do komentáře, jaký druh bychom se mohli vydat lovit na téhle mapě příště. No a já už to nebudu zdržovat. Je to pouze zlaťák, ale už nám chybí jenom 0,22 bodu. Je to zase ta světle hnědá. Do srdce to nebylo, o pár centimetrů. Díky moc za pozornost.